proste pocit šťastia, radosti. Takže vás vítam pri ďalšom mojom videu. Minule som spomínal, že v ďalšom videu sa uvidíme s jedným hosťom. Tým hosťom je Slavoj Bednář. Čau. Čau, Stando. Dnes nás čaká spoločný tréning. Ja som, sa priznám, čakal veľmi dlho, kým sa toto udeje, pretože Slavo, ja sledujem už veľa rokov a myslím si, že je to jeden z ľudí, ktorý je najviac inšpiratívnou osobou v Čechách, čo sa týka toho športu, ale nielen toho športu. A dnes som extrémne vďačný za to, že s ním môžem prejsť back day, chrbát, moju celoživotnú slabinu. Takže sa na to teším. Čo hovoríš? Jo, super, Stando. Hele, strašně děkuju za pěkný úvod. Já si toho vážím samozřejmě, protože vím, co mám za sebou, málo kdo si tu cestu dovede představit a věřím, že ty to právě, jak mě sleduješ, tak to víš. A vážím si toho, že to vidíš a prostě já se budu snažit, aby jsi nelitoval toho, že jsi přijel. I když vím, že se domluváme už snad 3. rok, ne? Snad jako hej. Takže jako super je to tady a jako trénink bude, si myslím, výživný a dáme si do těla. Dáme si do těla, no. Ja sa na to extrémne teším, pretože Slavoj je... keď sa na nás pozrete, tak nie sme úplne rovnakí, ale máme si, myslím, dosť podobnú minulosť. Důležitý je být rovnaký tady. Presne, že tu na nám to... Přesně. Tu nás sme na rovnakej energetickej vlne. To říkám, i když jsou sparingové, víš, spolu. Nejde o to, jestli jeden má 100 kg, druhý 70. Musí být stejně nastavený v hlavě. Presne tak. O tom to je prostě. Presne tak. A na toto som ja zvedavý, jak to pôjde počas tréningu. Pretože si myslím, že viem, čo máš rád. No, já si myslím, že pokud jsi nakoukal nějaký mý videa, tak víš, do čeho jdeš. Jo. Dobré. Tak jo, super. Tak ideme na to. Jdeme na to. Jdeme plný rozsah, hlavní je furt máš zapojeno ve svalech, jo? Furt seš v zádech. Nikde nepovolíme ty záda, furt jedeš. Cítíš protažení a zmačknout. A jdeme. 5, 1, 2, 3. Pojď. Luxus 1. Super. Jo. 5, 4, 3, pojď, 2, ještě jedna, yes, 1. Dobře na rady. Tak. Pojď 2. A 1. 2. Tak. Dobrý. Už tě to vyhazuje. To zapísal. yes, a pojďme, znovu, pojď, nepočítaš, jdeme, ho, znovu, neprestávaš, pojď, ještě tak, 1 musíš, pojď, A jdeme, poslední 3. 1. Buď v zádech. A 1. Pojď. 9. A 1. Somebody!
Viď? Môj chrbát je plný prekvapení. Kto by to bol čakal? Ja si myslím, že to je tým, že už keď som prišiel do Pardubic, tak sa znovu začala triasť zem. A tak. A první výsledky na sebe nenechali dlouho čekat. Mário, pojď. Ideme. Pojď, jdeš sám. Jedna. Znovu. Pojď. Dve. Hop. Ešte jedna. Pojď. Ja si myslím, že silu mám na ten chrbát, len tam není tá hmota. Jo, akože ja potiahnem dosť. No tak to je super. Ta síla to je první předpoklad ke hmotě. Ale už mám 29 rokov, pár dní. Já mám 43. Aha, tak ešte mám nádej. Mám nádej. OK. Tak. Pojď. 3, 4, 5. Ty tu 5 dáš. Pojď, 2. 3. A máš tam 5. 1, 2. Tomu se říká vychutnat si každý opakování. Páči sa mi to. Mám rád, keď cítim svaly, ktoré tam nemám. Ne, mám. Teď víš, teď si uvědomil, že vlastně tam jsou. Hej. Hele, v přípravě už v závěru to zkracuju. Tam třeba cvičím věci jednou za 4 dny, třeba poslední 4 týdny. Jo. Za 4, za 5 dní smrsknu to jakoby. Ano. No, stará škola v podstate. Jo? Teď byli nejlepší, Jo. 90 byly nejlepší, tak co vymýšleli? Jo. Víš, jako prostě. Presne tak. Je to fakt jako o tom tvrdý trénink, fakt se zhuntovat, jít zrklený, prostě cítit ty svaly brutálně, to je... To je presne o tom, že tí mladí ľudia dneska počúvajú skôr tých tiktokerov a influencerov, ktorí reálne proste o starej škole nevedia nič. No, ale je to o tom jít za ty svoje hranice, víš, kdo dneska z těch mladých jdou? Furt vymýšlej něco, nějaký pohyby, nějaký nový cviky vůbec. Aj to no, ale oni hlavne cvičia takým spôsobom, že oni nevedia, kde tie hranice majú. Oni nechtějí vědět, kde je mají, oni k ním nechtějí dojít. Pokoriť ich hranicu znamená, že ty sa rozcvičíš možno. Ne? Jejich hranice je, že do toho fitka došli. Jo. Naše aktivačné série proste už ja som sa trápil, jo, akože. Takže tie hranice proste buď niekto chce vedieť, kde ich má. Ja strašne chcem, strašne rád ich proste posúvam. No čo? Jo, a to je ten posun proste. Jo, přesně. Tak to poďme posunúť. 2. Přesně, kontroluj. Nahoru. Tak. 2. A 1. Slavoj, musím ti poďakovať, pretože... Už teď? Ať už se stane cokoliv dneska. Ja sa úplne teším. Super. Mám radosť z toho proste, že existuje niekto taký v Čechách, jak je Slavoj, pretože od veľmi málo ľudí si ja dokážem proste niečo vziať. A teba už roky dozadu, hodzaký rozhovor, ktorý s tebou bol, ja som ťa musel počúvať, nešlo mi to. Jo. Z teba ide niečo, z teba ide proste číra skúsenosť. A to je to, čo ja viem oceniť a proste ty si človek, ktorého si ja dokážem fakt niečo vziať, sklopiť uši. To je fakt, že prostě od 95. cvičím, každý den, takže ty zkušenosti prostě tam prostě jako jsou, jo? Ta cesta byla brutus prostě. Rok 95 bol rok, kedy som sa narodil. Takže tu to máte, no. Tak od té doby ja som v fitku. Jo, presne tak. Takže aj ty odlož ego a keď máš okolo seba ľudí, ktorí sú skúsenejší, tak si proste nechaj poradiť a nebuď debil.
záber, ideme. Yes, bojuj. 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 Nice. Yes. Zádech jak cip. Ono to aj človek cíti, keď ja to strašne cítim, keď mu pomáham, jo, že to prostě ťahá celý čas, celý Protože cyklus. když já to furt tahám, tak tobě stačí fakt jenom 10 kilo jenom prostě, víš, nemusíš zabírat prostě. Jo. To je jak když tě pomáhá někdo slabý, tak říká, ty ti nemůžu pomoct. Já říkám, já nebudeš to tahat za mě. Mně stačí to procento jenom, který prostě, Jo, jo? ten stimul prostě. Jo. Pojď! Jdeme 3, 1, 2 a jedničku. Pojď. A 1. Možná budeš litovat těch dvou, co jsi dělal. Slavoj a... Nebudeš, víš. Tak pojď. A jdem 8. Pojď, dej klidně trochu dynamiky do toho. Jenom ať makaj ty svaly rozšvihaný. Tak, pojď. A 2. A 1. Ale... Pecka. A... Jo, ľutujem piče. Pardon. Povedal, že nebudem nadávať nikdy vo videách, ale proste furt dojde k tomu, kedy niečo vo mne sa pohne. Dneska sa vo mne pohol Slavoj. Už to je cítit, víš, už to je unavený. Pojď. Tak. Pojď pěkně, až dozadu. Pojď, zmačky, no. Hop. A 3. Yes! Jo, pojď jenom zároveň, nesnaž se to budovat sám. Prostě až se zastavíš, tak se zastavíš, to je ono. Jdeme! Pojď, drž, a 1. Prečo Maria tak neníčiš? Ještě 3. Já vím. Pojď. A 1. Uj. No. To jo. 2, pojď. A bojuj, 1. Yes. 6. A 4. Pojď. Niekedy stačí len ten výraz. No. 1. 2. Brzdíš. 1. Pojď. Vychutnáme. Proste pocit šťastia, radosti. To je taký ten pocit Slavoja, vieš. Co já mám každý den, tak Jo, ale tak ale... jsi proto přijel. Jak žiješ sám so sebou? Musí to byť dobré, že? Dobré to je. Jo. Dobre. A za všechno může fitko. Jo. Víš? Prostě. Fitko a samozřejmě dobrá žena. Chcel som povedať, že za každým šťastným mužom sa skrýva
fitko a žena, no. Jo. Je to taky důležitý. Ja si myslím, že je to, Asi bych nebyl tak happy jenom s fitkem, člověče. si myslím, že je to extrémne dôležité. Jo. Pretože tam vzniká ako keby tá životná rovnováha, vieš. No že- přesně, tak že jako keby je si to. úplne všetko vložil do... No. Ani by si nemohol úplne všetko vložiť do toho fitka, ak by si nemal to zázemie doma, také jak máš. jasně. Jo, přesně. Je to v harmonii, no. Pak je to prostě, pak jde všechno. No ja som teraz slobodný. No tak tebe to všechno čeká. A jo, aj to vnímam, že teraz mám extrémny fokus ako sám na seba, tým, že som sám. A úplne sa teším na toto, jo, keď sa to krásne v živote ešte vybalancuje, Jo, že čakám, že tá žena mi od života ako keby, alebo do života dá to, že by som bol ešte viac sám sebou. No, ten poslední Jo. dílek, no. Taký ten, presne. Na to sa teším, no. Pak už budeš mít všechno. Telefónne číslo v popise videa. Píšte mi na Tinder.